Karpaty pod Milešovkou leží v neobyčejně malebné krajině v západní části Českého středohoří při západním úpatí masivu Milešovky. Ves Kostomlaty vznikla zřejmě v raném středověku, patrně ještě před založením dodnes částečně zachovalého románského kostela. V písemných dokladech se Kostomlaty připomínají až kolem roku 1333 v souvislosti se zdejším hradem. V obci můžete mimo jiné navštívit původně románský kostel svatého Vavřince o obdélné lodi s pravoúhlým presbytářem, jižní románský portál s půlkruhovým tympanonem, okna půlkruhově zakončená, ve východní straně presbytáře okno kruhové. Mariánskou kapli, postavenou v roce 1825, jenž je zasvěcená svaté paní Marii Pomocné. Kaple je postavena ve svahu na prameni, který vyvěrá za oltářem. U této vody byly objeveny léčivé účinky a učinila z této kaple poutní místo. Podle zpráv z farní kroniky popíjeli nemocní lidé vodu před obrazem svaté Panny Marie a uzdravili se i z takřka nevyléčitelných nemocí. Voda z kaple je svedena do přilehlé kamenné stavbičky, která je přístupná. My se však vydáme o 3 km dál na zříceninu hradu Kostomlaty. Hrad bergfritového typu s dvoudílnou dispozicí založili někdy v roce 1300 páni z Rýzenburka, nazývaní také páni z Oseka, na místě slovanského hradiště z 10. století. Dva roky na to prodal Chotěbor Kostomlaty markraběti Moravskému, pozdějšímu českému králi a císaři Karlu IV., který ho později udělil v léno pánům ze Žerotína. V roce 1434 byl hrad dobyt. Od roku 1606 už na hradě, který postupně chátral, nikdo nebydlel a od té doby pustl. Dnes je hrad přístupný na vlastní nebezpečí a najdete zde zbytky jádra s okrouhlou věží, zbytky vstupní brány s věží a pozůstatky opevnění. Z hradeb je krásný výhled po okolí. V tomto
tomto hradě byla natáčena pohádka od režiséra Zdeňka Trošky Nejkrásnější hádanka. Okrouhlá věž hradu je bohužel nepřístupná. A tak se vracíme zpět k autu.